Tak já jsem Maruška ze Volených. Co se dělá pro to, abys vypadala takhle? Kolik jsi zhubla? Jsem zhubla asi 13 kilo a začala jsem prostě držet dietu, no. Kdo ti poradil s vlasama? S vlasama, tak to byl můj nápad. Jako z blond jít rovnou na hnědou, no. Co teď děláš? Zkoušela se zpívat, jak to dopadlo? Tak to moc nedopadlo, to jsem sice zkoušela, ale jako nesehnala jsem žádnýho manažera, prostě ani nikoho, kdo by mi to CDčko vydal, který jsem naspívala. Takže dělám teď za barem už rok a půl. Co konkurzy? Muzikály? To jsem neskoušela ani. Maruško, máš nějakého chlapa? Tak chlapa mám už skoro 2 roky. Prozraď víc? Bydlíte spolu? Neprozradím víc. Pomohlo ti vůbec k něčemu, že jsi byla v těch Vyvolených? Já si myslím, že ani ne. Já jsem hned chvíli po soutěži začala dělat za barem a tam jsem doteďka. Myslím si, že ani ne. Kdybys tu příležitost dostala znovu, šla bys do Vily? Šla a možná bych to využila i trošku jinak.